Jsem tady byl dotazován, co tady dělám, tak já předpokládám, když někdo přijde před ministerstvo, které mám svěřené ve správě, že je slušností přijít a reagovat, toliko k těm výhradám, které zde off the record zazněly, byť tedy samotná legislativa stavebního zákona nemá v sobě účast veřejnosti zakotvenou. Je to součást jednotného environmentálního stanoviska legislativy, kterou navrhuje jako součást stavebního řízení Ministerstvo životního prostředí. K té otázce, která zde byla položena, ten původní návrh rekodifikace stavebního práva, které připravila předchozí vláda, proti kterým jsme i možná s některými z vás vystupovali, čistá státní správa, maximální integrace, nebyl pro nás žádoucí. Proto jsme i do programového prohlášení vlády dali právě institut jednotného environmentálního stanoviska jako souhrn ochrany všech dotčených environmentálních zájmů, tedy integrované razítko, které nemá v gesci žádné jiné další ministerstvo než Ministerstvo životního prostředí. Z mého pohledu se i jako nositelka paní bývalá ministryně Hubáčková připravila tento návrh, který se dostal na projednávání vlády. Paní ministryně Hubáčková následně rezignovala a řešilo se tedy, jakým způsobem bude pokračovat jednotné environmentální stanovisko. To plné zapojení veřejnosti, což byla naše preferovaná varianta, se v jednotném environmentálním stanovisku nepodařilo udržet a byla prezentována a následně i vládou jako celkem schválena ta, řekněme, minimalistická varianta, která považuje pouze zapojení spolku, nikoli veřejnosti, ale spolku pouze v případě, kdy je vyžadována EIA, což jsou asi 4% celkových stavebních řízení. My jsme i s ministrem Šalamounem na vládě dali protinávrh, který ponechával to původní ustanovení, ale vláda má jakousi mechaniku, následně tedy stavební zákon, který byl schválen zvlášť, šel dál a tak i stanovisko JES. Po nástupu náměstka pana ministra, nyní tedy stále náměstka pana Hladíka, došlo k přepracování toho návrhu, řekněme, na kompromisnější nebo respektive širší variantu, která ale stále pracuje s tou částí vyžadující EIA, tedy pouze 4%, kde jsme do toho vrátili druhovou ochranu a zároveň řešení kácení dřevin. V tuto chvíli je tento návrh i načten, je pod ním podepsaná, myslím, že Klára Kocmanová, která je tady přítomná. Zítra bude druhé čtení v Poslanecké sněmovně. Věřím, že návrhu, které se budou týkat nikoli stavebního zákona, tam jich bude taky celá halda, možná od podobných lidí, kteří víceméně nemají tolik rádi účast veřejnosti, tak i jednotné environmentální stanovisko. Uvidíme, co přinese druhé čtení a jak bude probíhat debata v té sněmovně. Já i za možná Piráty, pro nás bylo klíčové to JES mít ukotveno právě v programovém prohlášení vlády. Myslím, že v rámci toho prvního vyjednávání to byl velký úspěch a pak prostě funguje jakási mechanika předkládajících ministerstev, ke kterým ostatní ministerstva dávají připomínky ve věci projednávání JES. Ministerstvo pro místní rozvoj nezneslo připomínku k původnímu návrhu paní ministryně Hubáčkové, dávali jsme k němu souhlasné stanovisko a následně jsme moderovali i tu debatu. Ostatně v České televizi vyšla reportáž, která vlastně monitoruje průběh projednávání stavebního zákona, souvisejícího zákona o jednotném environmentálním stanovisku, kde jsem v detailu, a není to pro tuto demonstraci, ale kde jsem v detailu popisoval tu genezi. Asi toliko úvodem, snažil jsem se odpovědět tu hlavní otázku, ale i ty otázky, které možná jsou konsekvenční.